Řekl Bůh Noému, rozhodl jsem se skoncovat se všemi lidmi, protože země je kvůli nim plná násilí. Přiveď na archu po 2 ze všech stvoření, aby jako ty zůstala naživu. Jinak řečeno, najděte si nějakýho partnera, protože život není lehký. Elliot Arnold je tak trochu jako Noé. Je tu rozdíl v tom, že Elliot žije v Miami. Nejlepší jsou, když jsou ještě čerství. Elliot by vám řekl přesně, co se tu stalo, protože já byl nějaký čas v kufru policejního auta. Jmenuji se Puggy a bydlím na stromě. Snad jsem ten začátek neskazil. Velký průšvih. Tvůj návrh k reklamě na pivo háček na ryby je hnusnej. Bruce, já se snažím. Znáš moji filozofii? To teda neznám. Podle mojí filozofie je na světě spousta lidí. To asi jo. Každý z nich něco chce. Víš, co chce? No asi... Chce se mi dobře. Rozumíš? Rozumím, ale... Ne, ty mi nerozumíš. Poskytnul jsem ti perfektní koncept. A výsledkem je tenhle hnus. Co to má znamenat? Proč je hnusná? Já tam nechci nic hnusného. To není moje filozofie. Bruce, můj návrh je pokus o kontrast s využitím humoru. Pivo háček na ryby. Vždyť je v tom všechno. Máš chlápka a buchtu a loďku. Buchta je v bikinách. Má velký prsa. Jsou na loďce, chtějí se opít a pijou naše skvělý pivo. Ta holka je musí mít velký. A každý ho napadne, že se chtějí spolu vyspat. To je paráda, dávám ti perfektní nápady a ty z nich děláš hnus. Tak jo, Bruce, pokusím Ne, se... tohle mi neříkej. Pokusím se. Takový slova používají zoufalci a s těma já nehodlám dělat. Před rokem jsem měl hezký dům, krásnou ženu a práci, která mě bavila. A teď mi tenhle člověk říká, že jsem zoufalec. 18 let jsem psal sloupky pro Miami Herald. Vtipné historky, o kterých šéfové říkali, že jsou neotřelé. Bieber tě chce vidět. Protože jsem za svoji práci málem dostal Pulitzerovu cenu, nechali mě být a zacházeli se mnou s velkým respektem. Dokud nepřišel Ken Dieber. Co je? Eliote, jak to, že jsi ještě neodevzdal ten článek o problémech s placením školného? Víš, Ken, říkám si, že když na tomhle tématu pracuje už 5 novinářů, tak toho mají naši čtenáři na výběr docela. Eliote, úkol jsem ti dal jasný. Já to vím. O pelikánech? Nikdo jiný to nedělá. Jeden starý Kubánec trénuje pelikány. Aby schazovali bomby, to je pěkná ptákovina. Proč? Chce s tím pelikánem zabít Castra. Eliote, dal jsem ti úkol a ty ho splníš. A když ne? Jestli chceš v těchto novinách nadále pracovat, tak to sem vrazíš ještě předtím, než odejdeš domů. Tak já ti to tam vrazím hned. Dieber si k šikaně vybral špatný den. Krátce předtím jsem zjistil, že moje manželka má poměr s tenisovým trenérem. Z dnešního pohledu si myslím, že jsem radši měl napsat ten článek o školném a nikdy si neotevírat reklamní agenturu. Jestli si myslíš, že mi taková slátanina stačí, tak se pleteš. Za hnus nezaplatím. Hnus dostanu zadarmo. No jak myslíš, Bruce? Elliot? Tati, potřebuju půjčit gel. Ahoj, Nigele. Jak je v Londýně? Nigele. Hnusně. A můžeš počkat, Nigele? Moment. Tohle je telefon ze zámku. Ale zítra to chci vidět. A ať to k něčemu vypadá. Dobře, Bruce, do zítřka to nějak uděláme. Skvělý. Ahoj, Mateo, co jde? Tati, můžu si to auto na dnešní večer půjčit? S Andrewem potřebujeme zabít jednu holku. Potřebujeme zabít jednu holku. Díky. Ano, můžeš si půjčit, že jo? Ale potřebuju ho mít zpátky doma do 10:30, jo? Dobře. A musíš mi slíbit, že se budeš chovat dospěle. Matt na mě nebyl naštvaný kvůli rozvodu, ale protože jsem si koupil Geo. Skvělé auto, že? Jste ženatý? To je jedno. Spotřeba 6 litrů na 100 a má to rádio. Lak dostanete zadarmo. Nějaké dotazy? Jo, kolik idiotů uveze? Pro Meta bylo Geo symbolem smůly, špatného výběru a prošvihnuté šance. Tehdy jsem ještě nevěděl, že moje nová šance právě přiletěla do Miami letem číslo 57 z New Orleans. Ten kufr byl zmáčknutý mezi nákladem raků a dalmatinkou, která nad jezerem Okeechobee vrhla 17 štěňat. Dalmatinka se do večerních zpráv dostala, ale kufr ne. Co to je?
Vypadá to jako trtič odpadků. Tohle má být Miami? Zapadá to. Remingtonka 3006, slovecká puška s dalekohledem. Charlton Heston si ji bere na lov losu. Henry de Salvo a Leonard Ferroni s ní zastřelí kohokoliv, pokud dostanou 25 táců za kus. Některý hráči občas podvádějí. Ve skutečnosti Henry a Leonard vůbec nehrajou gol. Nešlo by to zrychlit? Máme moc práce. Přijeli do Miami zabít jistého Artura Herka, který okradl své zaměstnavatele. Puggy se objevil ve stejný den jako zabijáci a ten kufr, ale z úplně jiných důvodů. Před týdnem se v Bostonu dočetl zajímavou věc. Miami si stále více získává pověst města, kde se prý nalézají nejlepší kubánské restaurace na světě. A protože z jídel, která se blížila kubánské kuchyni, znal jenom smažené brambůrky, rozhodl se skočit na rybářskou loď a trochu to omrknout. Puggy nebyl nikdy šťastnější. Již po 20 minutách v Miami pochopil, že není vřelejšího a přátelštějšího místa na celé zemi. Ty smrdíš. Pivo a smažený brambůrky. Ven! Kolikrát vám to budu opakovat? Uklidni se, dáme si jen to, na co máme peníze, ani kapku navíc. Idiot. Snake Dupree a Eddie Ledbetter se setkali před 2 roky ve vězení nedaleko Louisville. Rozuměli si, protože měli stejný smysl pro humor. Debil. Hele, Nějaký problém? ty jsi mi to vzal. Uklidni se, to není tvůj problém. Vy dva jste problém. Táhni ven. Zlomil mi kotník. Chceš zlomit vás? To nechci. Až tě příště potkám. Tak seděš. Ven. Taky. Zůstaň tady. Sebrali mi peníze. Dej si pivo, je zdarma. To je hliník? Sponzorujeme baseballový tým. Nechtěl by si vydělat $5? A co tohle? To není pro nás. Buď všechno dohromady nebo nic. Polož to opatrně, ať to nenarazí. Dobrý. Přijď zítra v 1, možná, že pro tebe budu mít další práci. Za 1 den v Miami měl Puggy před sebou mnohem slibnější kariéru a bydlení v mnohem lepší čtvrti než já.
rádio je na nic. A proč si koupil Joe? Je úplně zoufalej, tak si vybral správně. Auto pro zoufalce. Super Pian 600, 4 litry vody, přesnost 50 stupňů. Jaký je plán, jdeš předem? Jo, jsem Matt Arnold a přišel jsem zabít ženy. Musíme přes zeď, pitomče. Jen doufám, že nezahlídne to stupidní přibližování. Kde je Arthur? Od jeho třetí skotský jsem ho tu neviděla. Jo, to mi povídej. Buenas noches, Dino. Nemáš chuť na něco k pití? Například tekilu? Arthur Herc, jeden z mála Floriďanů, kterým nevadilo, že volili Peta Buchanana. Ne, děkuji, pane Herku, jsem unavená. No ovšem, pořád pracuješ, celý den si na nohou. Dámský nohy jsou důležitý. Já ti je namasíruju. Pane Herku, co paní Anna? Ta nic neví, dívá se na televizi. Já jí neřeknu, že jsem byl tady, ani ty jí to neřekneš. Víš, že ne? No, ty tvoje silné kotníky. Ty pyšné rolnické klenby. Nino, teď tvé nohy očistím mi jazykem. Nino! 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 Nino? Vylez ven! Jsem tu doma, ty tu pracuješ a já ti chci lízat palce. Doufám, že nemají psa. Jak už to tak bývá, Herkovi měli psa. Jmenoval se Roger a byl nahodilým výsledkem mnohageneračního prchlivého a neplánovaného psího sexu. Poslední 3 měsíce nejedl Roger nic jiného než zem. Tehdy totiž do jeho života vstoupila nejďábelštější potvora světa. Pod vlivem ropušího halucinogenu se Roger domníval, že jeho chlupatý zadek je k snědku. Nice cut of meat, and notice how it is nice and thick all along up till about here, and then it kind of tapers off. Vypadá to, že by mohla mít hezký nohy. Out the meat by tucking under that. Proč se vlastně díváš na to vaření? And then we're going to Umíš hledat taky do restaurace. To byl teda for. so that it Cože? holds its shape during. Nechte toho. We're going to first Oh, round it in the pan a little bit, and then we're going to nic horšího tam není? off for about 10 minutes in the oven. So it really takes a very. Vždyť mají psa. Doufám, že tady nemají psa. Hele, mají tu psa. No tak vypadni, čokle. To je náš člověk. Pojď s sebou, ať ještě stihneme letadlo do Nevorku. Je moc blízko u těch ženských. Jestli ho hned zastřelíš, tak mě ty komáři uštípou. Podívej, tenhle je velký jako barák. Tahle. Co tahle? Je to komářice. Jak to můžeš vědět? Z Discovery Channel. Jenom komářice sajou lidskou krev. Jako moje bývalá stará. Mrcha. Haha. Jdu do svého pokoje, tam není tak nechutně. Dobrou. Hezky se vyspí, mami. Dobrou noc. Vezmu Rogera dovnitř a půjdu si taky lehnout. Jde se na to. Jde se na to. Rogere!
Co uděláš, když její otec začne střílet? Tím ovladačem? Jsme v Miami, určitě má zbraň. Máme tady ve třelce. To nic. Dobrou noc. Hej, Jenny! Pusťte mě! Nino! Sakra. Leonarde? Co je? Nechci mít problém. Já taky ne. Je to dárek od manželky. Chceš ji mít v ruce, až přijde policie? Já jdu zadem. Jasně. Policie, nechte toho rvaní! Nech toho, no tak zmiz! Přestaň! Slezte z nich. Policie! Díky, Voltře. Co se děje? Ten člověk nás chtěl zastřelit. Já se jmenuji Matt Arnold a chodím s ní na biologii, ta zbraně na vodu. Je to pravda. No jo, ve škole máme takovou hru na vraha. Každý má za úkol sejmout jednoho spolužáka. Co je to za hru takhle v noci a u něho doma? Teda vám to ale trvalo, než jste přijeli. A vy jste kdo? Já jsem tu doma. Jen aby. Vaše jméno? Artur Herk a znám starostu. Proč vám to trvalo tak dlouho? Přijeli jsme hned po vašem zavolání. Televize. Rozbil jsi moji televizi, to mi zaplatíš. Ty mi postarám se o to, aby si šel sedět. Ta zbraně na vodu. Co? Na vodu. No, buď rád, že si utek, jinak bys byl celý mokrej. Schlapni! Jen klid. Neříkejte mi laskavě klid, já jsem tady doma. Já musím být doma všude, kde je bordel, takže jestli se neuklidníte, můžu vám nasadit pouta i u vás doma. Jo, to je pravda. Tak jo, začneme. Třeba tady s panem zabijákem. Co se tady vlastně stalo? Potřebujem s Andrewem. Potřebujeme. Díky. Kdo je Andrew? Nikdo. Andrew je nikdo, to znamená, že jsi byl venku s tou hračkou a s imaginárním přítelem? Jo. Dobře, takže byl jsi se svým přítelem venku, co se stalo pak? Někdo zvoní, mohl by ses tam podívat? Zvládneš to? Už jdu. No, když paní Herková otevřela dveře, tak jsem přiběh a pak mě ze zadu přepadla. Skočila na mě, já se neudržel a skočil na Jenny. Tedy skončil jsem na Jenny. Skončil. Říká, že je zabijákův otec. Jsem Elliot Arnold. Zavolal mi Andrew. Stalo se něco? Jo. Andrew, ten přítel? Sežeňte si právníka, ten váš pitomej syn mi rozbil televizi. RCAčko, uhlopříčka 39. 35 palců, to je rozdíl. Řekne mi někdo, o co jde? Chtěl jsem trochu postříkat Jenny a její matka nechtěla. Ježišmarja. No, já se omlouvám, že můj syn stříkal, vlastně, že můj syn chtěl stříkat. Určitě šlo jenom o nevinnou dětskou hru. No jo, děti vždyť Jo. to máme. Jo? To vaše nevinný dítě půjde ale sedět. Moniko, vidíš tohle? Kdo tady střílel? Cože? Nikdo nestřílel. Ale je tady kulka. Tak moment. Mete, když jsi byl se svým přítelem venku, viděl jsi tam někoho? Ne. Paní Herková, bydlí kromě vás tří v tomhle domě ještě někdo? Ještě... Kde je Nina? Ježíš. Paggy. Dios mío, la señora, musím jít. Nina, to jsi ty? A kdo jsi ty? Paggy. Paggy. Oni nevědí, že tady bydlí. Já jim to neřeknu.
Byl tam další střelec. Jak to myslíš? Jak to myslím? Jak myslíš, že to myslím? Zkrátka tam byl další střelec, tak to myslím. No a udělal jsi tu práci nebo ne? Ne. Takže to udělal ten druhý střelec. Počkej chvilku. Teď na vás nemám čas. Jasně, no v pořádku. Halo, Jo, dobrý. chtělo by to vyřídit co nejdřív. Taky si myslím. Kdo to asi byl? Nejspíš nějaký zatracený dítě. Protože všechny ty zatracený děti mají spoustu zatracených zbraní a cpou do sebe zatracený drogy. Víc informací nemáte, pane Herku? Něco konkrétního, aby jsme vás mohli chránit. Mám vážné pochybnosti, jestli byste si vy nebo kdokoliv jiný od policie dokázali ochránit svýho ptáka. Děkujeme za váš bystrej postřeh. Nezavřeme tě, Mete, když tě pan Herk nechce obvinit. No jo, děti. Já ho chci obvinit! Zatknout! Mám teď plní ruce práce, musím si chránit svýho ptáka. Ta hra je pěkně debilní, Mete. Asi jo. Tak jo, teď si seberte to svoje zatracené dítě a už se nevracejte. Děkuji za všechno. Omlouvám se. Dojdi pro Joe, Matt. Máte Geo? Metro LDI Coupé nebo hatchback? Můj biologický otec je prodává už několik let. Pokouší se zákazníky chytit na lak zadarmo, ale to je nesmysl, protože nejzrezivý, tak se rozpadne. 60% dílů je totiž vyrobených z recyklovaných umělohmotných. No jo. Nezlobte se, můj manžel je hrozný. Asi ho hodně vzalo, že mu někdo rozstřílel televizi. Ne, je to idiot. A co když ho chtěl někdo zabít? Já doufám, že ano. A čím se vlastně manžel živí? Teď zrovna dělá u Penaltra Corporation. Jednou jsem o nich napsal. Postavili vězení se špatnou kanalizací. Nazval jsem to trest smrti za blbost. Vy jste Elliot Arnold z Heraldu? Jo. Ty vaše sloupky se mi líbily. Vždycky to bylo opravdu zábavný. Ztratil jsem humor po rozvodu. Jak se může vdát za Artura někdo jako jste vy? To bylo dávno, když byla Jenny malá, můj první manžel nás opustil a my se museli stěhovat do polorozbořeného bytu. Artur byl tenkrát jiný. Občas vážně uvažuju o rozvodu, ale potom si vzpomenu na ten byt. To se nedivím. Já v něm bydlím. Že mi to půjčíš? Já zbožňuju Seminal Fluids. Artur mi ty moje zničil v myčce, uznává totiž jenom takovou muziku, kde hraje akordeon. Dobrou. Takže za ten dnešní večer může rapová muzika a příliš násilí v televizi. Klidně na mě křič, jestli se budeš cítit líp. Nechci na tebe křičet, radši bych si jen promluvil. Co ty na to? No tak. Tak jo. Máma říkala, abych ti připomněl, že alimenty máš zaplatit do pondělí. Vidíš? Nebylo to tak těžký. Hele, Mete. Tati, dneska jsem to zvoral, každej to někdy zvorá, ty to přece moc dobře znáš. Chci tím jenom naznačit, že od tebe nepotřebuju žádný otcovský rady, jak bych měl žít, když to by to taky moc nejde. Sám to přece dobře víš. Tak teď zas ty. Tak jo. Když jsem na řadě. Jdi se bodnout, kreténe. Teď zas ty. Paggy? Paggy. Přinesla jsem snídaní. Asi tě miluji. Vidíš to? Vidíš ten rozdíl? No. Zeptej se toho kluka, co chce. Prsa nebo hnusnou rybu? Co ti asi řekne? Myslím, že- Prsa! Už musí mít. Jo, a měla by je mít v maximální expozici. Maximální expozici. V maximální expozici. To je reklamní terminologie. Ovšem, vidím. Čemu vděčím za tu čest? Nestratil jste včera náhodou dioptrický brejle? Žádný nenosím. Tak to jsem asi přišla zbytečně. Zatím je nenosím, ale jednou je budu potřebovat. Všechno se mění, i oči. Teď se zeptám, dáte si kafe? Díky za nabídku. To je spíš drzost než nabídka. Našla něco policie? Teď, když poznali Artura, jsem pro ně hlavní podezřelá já.
Jak to máte ráda? Sladím víc. Kde je mý sako? Nepřizvete třetího. Jen jsem se zeptal. Neublížil jsem ti. Ne, to Nevěděl jsem, že hele, nepůjdeme někam jinam. Radši ano. Mohli bychom. Téhož dne o trochu později si Arthur Herc přišel přátelsky pohovořit se svým kolegou. Máš se dobře, Burane? Arture. Ježiši, co to máš s hlavou? To je paruka, blbče. Nehraj to na mě, já vím, že ty víš, o co jde. Ty hajzlové nahoře mě chtějí oddělat. Tak za prvý, taková věc se rozhoduje beze mě. A za druhý, okrad si svý šéfy, Arture, co mají podle tebe dělat? Ty šmejde, koukej okamžitě jít za těma usmrkancema a řekni jim, že jestli se na to nevykašlou, tak budou litovat. Já totiž vím o spoustě věcí, které na ně můžu prásknout. Dost nepříjemná situace. Ne, do nepříjemné situace se dostaneš, až ti FBI pořádně nakope ten tvůj tlustej velký zadek. Já mám důkazy a je jich dost. Arthur Herc žádné důkazy neměl, ale věděl, kde by je sehnal a proto se stal nežádoucím. Arthur možná nebyl génius, ale věděl, že kulka, která prošla hlavou k Seně, patřila jemu. Penaltra Contraction si objednala vraždu, když zjistila, že Arthur společnosti krade peníze. Až do včerejška byl Arthur jejich výběrčím. Pánové, je tady problém. Můžu být osobní? To se ptáš teď? Tvoje dcera tě má ráda, že jo? Jo, řekla bych, že máme dobrý vztah. A kdyby ses rozvedla s Arturem, nebude ti to vyčítat? Ne, už dávno jsem jí řekla, že jsem si nevybrala dobře. Snaží se chápat moje chyby a já zase naopak ty její. Žádná věda. Tak jednoduchý to zase nebylo, když přišla domů s vytetovaným škorpionem na zadku. Matt mě nesnáší. Myslí si, že jsem zoufalec. Říká mi tak. Tak já mu říkám kreténe. Kdyby jsme měli zkažený zuby, mohli bychom dělat show. Chceš mi tvrdit, že tě její matka zmlátila? Divil by ses, jakou má kondici, kdybys byl na mém místě. Ahoj. Ahoj. Nedívej se mi na prsa. Dostal z body za moji vraždu? Ne, neuznali mi to. No, tohle vypadá na dlouho a já bych to už nejradši měla za sebou. Můžeš mě postříkat večer v Bayside. Asi tak v 8 budu stát před gapem. Dobře. A ty mi nečum na zadek, až půjdu pryč. Tak to ti slíbit nemůžu. Dobrý. Můžeš mě postříkat večer v Bayside. Až budeš starý, tak budeš na tu větu vzpomínat. Díváš se jí na zadek? Jo. A víš, co by mě zajímalo? Za prvý, kdo kolem nás pobíhá s puškou? A za druhý, kdo mi skočil ze stromu přímo na hlavu? O tom nic nevím. Taky jsme o tom nevěděli. Přijeli jsme udělat jednoduchou práci. Jsem tam, pic, bum, a najednou na zahradě pobíhá Geronimo a ze stromu mi skočí na hlavu Tarzán. Hlavně se postarej o to, jak ho uklidit, než to jistá společnost udělá sama. Hned jsem tady. Pánové, mohli byste přestat kouřit? Prosím? Ptal jsem se, jestli byste nemohli zasnout doutníky. Já osobně bych teda nemohl. Vysvětlím vám, jaký mám proto důvod. Na stole mám výtečný newyorský steak, stál mě $27, ale teď bohužel chutná jako nějaké cigáro. Hele, hej si, za prvý, jedině Buranci dává steak v rybí restauraci. A za druhý, žádný předpis tu nezakazuje kouřit. Tak za prvé nejsem žádný ace. A za druhé, já tady nemluvím o předpisech, mluvím tady o způsobech. Předpis, abych vám neprděl do jídla, taky neexistuje. Ale vidíte, že to nedělám. I když bych mohl. Mám totiž solidní vychování. Takže vás žádám ještě jednou a co nejzdvořileji. Prosím, můžete přestat kouřit? Děkuji. Uvědomuješ si, že je to násilí? Ano, ano. Nebýt vás, zapomněl bych, co násilí vlastně znamená. Řekni svému zaměstnavateli, že ho to bude stát dalších 10 táců za kus.
Dobře, ale chceme s tím skoncovat co nejdřív. Můžeš mi věřit, že se nám v té zahradě taky nechce stát díl, než to bude nutný. To je pravda. Ty vole, vidíš tu káru? To bude asi nějaký drogový král. Sadím se, že má helikoptéru a na Bahamách velkou jachtu a pořádný barák. V pořádném baráku jsem bydlel, ale nestalo to za nic. Už nechci žít z ruky do huby. Jdeme k Jacklovi. Něco tam vyřídí. Mně se zrovna dvakrát nechce za tím baseballovým amatérem. Tato závodnice je největší favoritkou ve své kategorii. Heather je z Woodland Hills v Kalifornii. Už několik let opakovaně předběhla. Co vy tady, pane Her? Velmi vyrovnaná. Něco k pití? Máš raketu? Jako pro vás, pro vaši osobní potřebu? Na tohle se vůbec neptej. Obvykle mi nosíte peníze, pro zboží chodí někdo jiný. Ty to eviduješ? Tak máš tu raketu nebo ne? Teď právě žádnou nemám. Sehnat raketu není totiž sranda. Zkusíš to aspoň. Ale hodně opatrně, je to jasný? Bude raketa? Cena? $10 000. Možná, že přece něco najdu. Co je to? Bomba. Vypadá to jako drtič odpadku. Velká bomba. Prosím. Tak jo. Nezůstanu tady. Brácha dělá u ochranky na letišti. To je paráda. To jo. Vidíš to? Ale my nesmíme mít u sebe zbraň. Jo, taky nesmíme ve službě popíjet. No tak jo, sejdeme se tady ve 21:00 hodin. Tak v 10. Hledá se aspoň jeden statečný fanoušek Gators. Kde pak jste všichni? Vždycky voláte, když vyhrajete, ale teď nemáte odvahu se ozvat. Kdo to jsou ty Gators? Fotbalisti na vejšce. Pitomci. Já fandím Gators a ozval jsem se. A co nám chcete říct? No, říkal jste, že nemáme odvahu, tak volám. A to je jako všechno? Voláte, abyste nám řekli, že voláte? Tohle město je vážně uhozený. Jednu věc nechápu. Co tu vlastně dělá? Má práci, barák, spoustu prachu. Co může sakra hledat v takový díře? Třeba tu má slevu. Klidně bych mohl mít na hlavě kvelík. Jen pokračuj, žádný blbosti. Celý tenhle nápad je blbost. To jsou jistě fanoušci Gators. Máš v kapse tu vodní hračku, nebo jsi rád, že mě vidíš? Tak, kdy to uděláme, ať z toho není skandál jako posledně? Za obchodákem je parkoviště. Tam se bude hezky umírat, možná bys mi mohl koupit dárek na rozloučenou. Díváš se jí na zadek? Ty ne? No tak si předveď, kovboji. Kam tě mám střelit? Střeli do rozkroku, budete skvělá dvojka. Máš chytrý, kamarády. Střelil bych tě třeba do ruky. Moje první ruční práce. Mama! Co je to za cvoka? Andrew, rychle! Tak hoď se! To snad ne. Stejnou dobu projížděli strážníci Romerová a Kremic po Biscayne bulváru. Před 3 měsíci se zapletli do rvačky s dílerem kreku na jedné z městských křižovatek. Po menší výměně názorů odhalila roztržená uniforma Romerové její vzrušující červené spodní prádlo. Kremic na to nemohl zapomenout. Někdy si říkám, že jako ženská jsi zajímavá. Voltře, ty se chceš se mnou milovat?
Walter tomu nemohl uvěřit. Našel snad onu ideální cestu, kterou odjakživa všichni muži hledali. Cestu, která pomůže překlenout mluvení a mluvení a mluvení a jít rovnou k věci. Walter urputně přemýšlel, jak by odpověděl na Moničinu otázku. Ano, Já s tebou ale spát nebudu, jsi ženatý. jsem ale nešťastný. Pozor vás, brat! Policie, zahoďte to na zem! To není moje. Nějaký... Zahoďte to na zem! Jsem vynikající Zavři student. hubu, jasný? Vypadá stejně nebezpečně jako Backstreet Boys. Můžu si s ním promluvit? Jak se jmenuješ? Andrew Ryan. Andrew Ryan, jak to, že jsi ozbrojený? Nějaký divný chlap na nás střílel. Upadlo mu to a já jsem to sebral. Jak to na nás? Na mě, Meta a Jenny. Policie! Policie! Přesně tak, my jsme policie. Jack Pendick, Big Sky Security. Na parkovišti byla holka, 2 kluci ji chtěli zabít. A nebyla to náhodou vodní pistole? Jo. Pane Pendiku, že by tahle zbraň patřila vám? Ano, ne, Nepil jste dneska večer, pane Pendiku? samozřejmě ne. Sever ho, Voltře. Ruce vzhůru. Poznáváš mě? Ne. Ještě se uvidíme. Otevři kasu rychle. Jestli se dotkneš pálky, ustřelím ti hlavu. Dělej, Eddie, vyber to. Velmi důležitá je samozřejmě i nápaditá choreografie. Varianty velký. Jaký velký? Tuhle? Nebo tuhle? Kde jsou prachy? Já mám. $18? Co je to za bar? Obchody jsou špatný. Tohle místo je špatný. Snakeu, otoč se, je tu ten drogový král. Dej mi hodinky. No je, paráda. Tak, peněženku. Co je v tom? Bomba. Kecáš. Nekecám. Jsou to Rusové a mají tu bomby. Bomby nemáme, to je bar. Jo, bar. Hele, Eddie, pojď sem a otevři ten kufr. Co když je tam bomba? Tak vyletíš do vzduchu, nikomu scházet nebudeš. Vypadá to jako drtič odpadků. Ne, má to časový zámek. Nejsou tam drogy nebo smaragdy? Snakeu, radši vypadneme. Myslím, že jsem zaslech tichý alarm. Máš venku auto? Dej mi klíče. Tak jo, zavři ten kufr. Drogový král pojede s náma. Ne, jsem vám na nic, ale tyhle Rusové vám budou víc užiteční. Mají rakety a 10 Drž hubu! Snakeu, dneska nám to vyšlo. Neměli bychom toho nechat. Máme příležitost, Eddie, asi to nevidíš, ale já jo. Protože já jsem já a ty jsi ty. Ten chlap musí mít spoustu drahých věcí. Tak jedeme k němu a tohle bereme sebou. Vsadím se, že uvnitř je aspoň 14karátový zlato. Těžký. Zvedni ten kufr. Ty tam vzadu. Pojď se postavit sem k nám. O co? Aby si nehrál s baseballovou pálkou. Sednout! Jestli se pokusíte zavolat policii, hned jak zmizíme, tak vás zastřelím. Králi, jedeme! A doktor ty ženský povídá. Páni, vy máte Zachariášovu chorobu a ta ženská
To snad ne. Zachariášovu chorobu, co to znamená? Doktor říká, to znamená, že váš obličej vypadá přesně jako váš zadek. Rozumíš? Její obličej je stejný jako její zadek. Že je to skvělý vtip, co? Fanoušci Gators mají vždycky plno řečí, ale když pak prohrajou, tak ani nepípnou. Já taky fandím Gators a zrovna teď s váma mluvím, tak o co jde? Říkal jste, že nemáme odvahu zavolat? Takhle se unudí. Není to on. A za ním jde ten Tarzan. Kam pojedou, k němu domů? K Zachariášovi. Strážníku? Strážníku, co se stalo? Došlo k menší přestřelce, ale už jsme to všechno zvládli. Slečno... Já jsem Heather. Heather Weintraubová. Pěkný jméno. A co ty tvoji přátelé? Kde bych je našla? Nevím, asi se vrátili k Jenny domů. Kolego Kremici? Hotovo. No, vidíte, musím vyřídit ještě nějakou práci. Pojď sem. Ozvu se vám. Pohyb! Rozejděte se! Konec! Už jsi hotovej? Nech mě řídit, ano. Jeď k té zastřelené televizi. Totéž jako včera. Jsou v obejváku. No tak nech to. Proč nehrajete třeba flašku? To je dobrá hra. Tohle je hra pro kretény. Tati, promiň, ale jenom pitomec nepozná, že tohle je na vodu. Mohl tě zastřelit. A kde je tvůj spolupachatel? Andrew? Utíkal jinudy. Zavolal někdo policii? Dělám kafe, dá si někdo? Já tam zavolám. Už má novou? Artur ji koupil dneska ráno. Nepřežil by, kdyby měl přijít o jediný díl Xeny. Jestli si brzy nevystřelím, zapomenu jak na to. Tak jdeme. Ne, nedá se říct, že by to bylo zase až tak naléhavý. Policie mě nechala čekat. Měla jsem dneska schůzku s právníkem. Jenny? Ty děti si nedají pokoj, dokud je nezatknou. Ahoj, jsme jeho kámoši. Halo! Všichni mlčte, nebo vás střelím tam, kam slunce nezapadá. Nemyslete si, že nevím, kde to je? Co je to? Zase to byl někdo rychlejší. Už toho mám dost. Zase do televize. Drž hubu. Sundej si ten nesmysl za hlavy. No, hezký byt. Přestaň se dojímat. Buď užitečnej a běž je svázat. Ale čím? Tady Elliot Arnold. Na. Schovej se. No, já umím jen klouzavej uzel, dvojitej uzel a možná dračí smyčku. Který chceš? Nejsi ve skautu. Rozuměl jsi mi? Baptistický kostel je za rohem. FBI, Pat Greer, Ellen Sides. Čím posloužím FBI? Můžeš jí říct, kam si schoval ten kufřík, Ivane? Jmenuji se John. To jistě. Jmenuji se John, asi jen těžce pracující a zákonodbající přistěhovalec, který vede tenhle prázdnej bar. Špatný místo. Ano, to je. Rád bych se podíval tam dozadu, tam, jak je zamčeno. Máte povolení? Není to dojemný? Přijde si sem chlap z nějaký cizí země a dlouho to netrvá. Zžije se s americkým způsobem života natolik, že chce vědět, jestli máme povolení. Co si o tom myslíš? Není to důvod, proč vítat přistěhovalce Sajci? Jsem z toho podělanej radostí. Jako ještě nikdy. Na co povolení? Stačí nám rozkaz
jakže se tomu rozkazu říká sajci. Zvláštní prováděcí rozkaz 76804. Zvláštní prováděcí rozkaz 76804, což znamená, že pokud jde o národní bezpečnost, můžeme klidně poštvat Dobrmany na tu tvojí prdel. Chci právníka. Co tomu říkáš, sajci? Chce právníka. Totiž jeho práva jsou v ústavě, kterou musíme dodržovat. Mám ho střelit do hlavy. Jo, dělej, to byl jen vtip. Pojď sem. Můj kámoš tě chce střelit do hlavy. A to je samozřejmě možný na základě zvláštního prováděcího rozkazu 04. 04. Tak já si myslím, že by bylo lepší, kdybys pomalu sáhnul do kapsy, vyndal klíč a otevřel tu místnost. Tu, jak má ty zámky. Ano? Paní Herková, můžeme si s Jenny promluvit o tom, co se stalo dneska večer? Je to důležitý, paní Herková. Jenny tu není. Můžeme na chvilku dál? Ne, vlastně ano, samozřejmě. Moniko, co je to tady, že vy pan a paní detektivovi? Budete litovat. To je normální. Co tam dělají? Idiot číslo 1 svazuje celou rodinu. Tak ho zastřel. Zastřelil by ho, kdyby se idiot číslo 2 nevrátil s párem majamských voldů. Počkej chvilku, vypadá to, že v kuchyni máme nějakého vetřelce. Co? Nějaký chlap je v kuchyni. A co tam dělá v té kuchyni? Buď se chystá, že je praští válečkem na nudle, anebo jim upeče dort. Ani jedno mě nepřekvapí. A sakra, teď si připravuje stříkací pistoli. Půjč mi to. Nepůjčím, tohle je lepší než placený kanál. Pistole je připravená a náš hrdina odchází zakročit. Jestli se pohneš, budeš týden plivat olovo. Snakeu. Co je? Kdo jsi? Mluví se mnou. No, Tvoje noční můra. Koukej to zahodit a vypadnout. Jestli to neuděláš, odnese to ten zoufalec. tak já odejdu, ale jedině s tím kufrem. Tak jo. Na druhou stranu, co kdybys ho zabil? Udělám to za tebe. Idiot číslo 2 teď postříkal idiota číslo 1. Půjč mi to jsem nikdy neviděl. Na válku se Severní Koreou by to stačilo, ale kufr žádnej. A Ivan říká, že neví, o jaký kufr jde. Vím, na co myslíš, Ivane. Napadlo tě, že ten kufr využiješ jako výkupný. Řekneš nám, kde je a my tě za to nezbalíme. Přemýšlíš nad tím, že je to tak. Moje noha! Ne, nebuď jako malej, máš ještě druhou. Na ústředí tomu říkají střelba do končetin. Oběť to většinou přežije. Ale horší už to má po střelbě do těla. Tak co, Ivane? Chceš zkusit střelbu do těla? Řeknu vám, kdo má ten kufr. Já bych si pořídil zástačku. Venku je spousta zlých lidí. Došla telefonní šňůra. Co bude s ním? Pojde s náma. Tahle taky. Ne! Kam pojedeme? Na Bahamy. Slyšel jsem, že tam jsou na drogový krále hodný. Prachy. Prosím? Kam se mám 5 000? No dobře. Tak, vypadal si drsnějc. Co máš za auto? Chevy Caprice je služební, proč se na to ptáš? Dobře. Klíč. Do toho, jeho se mi už nechce. Teď už je dělá Ford. Vážně? Tak jdeme. Eddie. No? Eddie, jdi za volant. Britney Spears, dozadu. Jdeme. Mojžíši, pojedeš v kufru. Máš pohodlí? Připoutej se. Tak Tohle jeď. jsem ještě nikdy neřídil. To není letadlo, debile, jeď. Co ta brána? Sakra, jeď pomalu, otevře se. Odpustí si debil. Neříkej. Debile! Paní ano. Nino, unesli Jenny. Rychle, rychle. Ke mně. Tady. Jo, netahej povol. Jedu za ním. Já jedu s tebou. Já taky. A
já zapagím! Počkejte. Ano. Počkejte na policii. Moniko, až se z toho dostaneš, tak zařík, ať pošlou někoho na letiště. Já to zvládnu. Voltře. Jo. Pak zavolej na tohle číslo. Řekni slečně Weintraubovi, že přijdu pozdě. Voltře! Voltře! Ten chlap má ale zajímavý život. Co to děláš? Je tam ta policajtka. Ta nám nic neudělá, když je připoutaná k policii. I když je jen mosazná, vypadá bytel. Telefony jsou ustřižený, musíme zavolat sousedy, zaberte! Neporoučejte mi. Pomozte mi! Nebo chcete, abych vás zašlápla jako červa? Tak už střílej, konečně vypadneme. Už aby to bylo, tady na jihu je to čím dál divnější. To je pravda. Zapadá jako v USA. Ne! Co to sakra děláte? Až řeknu 3, tak to prohodíme dveřma. To ani náhodou. Raz, Tohle je sklo, vždyť nás to 2, celý rozřeže. 3! Ne. Zásah? Snad jo, šel k zemi. Policajtka taky. Blbej pes. Zapadá jako v USA. To je pravda. Stav! Přímo do očí. Mám to v očích. Když se zvedneme, seženeme pomoc. Stalo se tu něco? Kdo jste? Pat Greer, Ellen Sides. Herk? Jasně, Herk, pomozte mi. Teď ne. Pane Herku, já jsem z FBI. Řekněte nám, kde je ten kufr. Ne, pane bože, ona mě chce dostat. Kdo, ten pes? Ne, ona. Kdo? No přece ona. Jak to, že zná moje jméno? Ona ví všechno, ona si odnese moji duši. Pane Herku, slyšíte mě? Slyšíte mě? Je strašně důležitý, aby jsme našli ten kufr. Nedovolte jí, aby si odnesla moji duši. Co to má znamenat? To já nevím. Byl blízko u té žáby? Tváří v tvář. Bufotenin. To je silný halucinogen. Teď je mimo a bude to chvíli trvat. Discovery Channel. Ne! Myslím, že ten kufr pana Herka je z kovu a tudíž pořádně těžký. Neviděla jste ho tu? Ty 2 ho měli. Jaký 2? Jistý idiot Snake sebral s tím druhým asi ještě větším idiotem ten kufr, 2 rukojmí a zřejmě i moje služební auto. Kam odjeli? Vemte mě s sebou a uvidíte. Na hraní nemáme čas, tohle je velký federální případ. Cože? Jestli mi nepomůžete, strčte si ten velký federální případ do svého velkého federálního zadku. Doprava, nevidíš snad? Víte to jistě? Samozřejmě mluvili jen o Bahamách. Otevřel někdo ten kufr? To já nevím. Co je to? Totiž ten milovník žáb. Konkrétně se jednalo o ropuchu. Ropuchář. Nelegálně obchoduje se zbraněm. No a jaký v tom kufru mohly být zbraně? Do kufru se toho tak moc nevejde. Takže pokud tam nebyla bomba... Jaderná? Musíme si vybrat odlety nebo přílety. Odletíme a pak přiletíme. Kterou, Snakeu? Co ty myslíš? Asi byste se měli vzdát a vsadit na zproštění viny kvůli totální idioci. Přece. Odletí. To se zvládne. Tati! Co tu chtěla? Tati! Kde se to sežene? V Rusku. Co pak to Rusové nehlídají? Jo, ale jak? Nedávno dokonce někdo ukradl jadernou hlavici přímo v demontážním prostoru. Sergejev Posad, kousek od Moskvy. Jsou tam krásný kostely. Travel Channel. To je jedno. Někdo, kdo o nich ví, se do toho vložil. Nechali to u člověka, který vede Jolly Jackal. Ten bar? V tom baru se našlo víc kalašníkovů než piva. Můžou ji odpálit? Otočí se 3 spínačema a za 45 minut to přijde. To snad ne, pane bože. U nás se to nestalo nikdy. Všechno se jednou stane poprvé. To je jedno pokolikátý. Teď je nejdůležitější, že je zastavíme na letišti a dokud neřekneme, letadla nepoletějí. To vy smíte?
Nezved. A žádný pitomosti. Budu na tebe mířit. Jak bys ty mohl poznat, že dělám pitomost? Náhodou to poznám, budeš se divit. Eddie, otevři ten kufr. Víš, co se ti stane, když mě nebudeš poslouchat? Zastřelíš mě? Přesně tak. No tak jdeme. To neseš kufr. Pokutu mi za to doufám nedáte. Co nevidím, nepokutuju. Nevypadá to ani trochu dobře. Neboj se, přes letišní kontrolu nemůžou proto. Uletí nám to. Víš, v čem je problém? Nevím, ale tam se něco stalo. Zapni rádio, třeba tam něco řeknou. Ne, dneska večer ne, ale když hrají zápas a prohrajou, neslyším od nich ani pípnutí. To snad není možný, vy vůbec neposloucháte, co říkám. Já jsem fanoušek Gators a zrovna volám, jasný? Takže vůbec nerozumím, o co vám vlastně jde, nebo... Nebyla to koza. Já navrhuji ztratit se. Hele, Snakeu. Co? Vaše brána na Bahamy. Takže my chceme přiletět na Bahamy, že jo? To znamená, že... Ne, obráceně. Nech už toho, jenom ho pleteš. Jdeme. No, 4krát na Bahamy. Jenom tam. Nejbližší let. Nassau, Freeport. Na Bahamy. Nassau a Freeport jsou města na Bahamách. Kam to letí dřív? V 10:50 do Freeportu 4 jednosměrné letenky $360. Tak jo. Odpočítejte si to. Potřebuju jména pasažérů. John Smith. Další pasažéři? John Smith? Kolikrát? 4krát. Nějaké průkazy s fotkou? Tady jsou. Dobře, takže rodina Smithsova. Hezký výlet, pane. Ano, pokračujte. Další. Ne, prohlídnout. Tudy. Tudy. Snakeu, tohle nemůže vyjít. Vidíš přece, že tu mají rentgen. Od tvýho strachu a plný supy. Nech mě přemýšlet, jo? Tašku. Pokračujte. Tašku. Tašku. Na prohlídku. Na prohlídku. Další projděte. Tak do toho. Projděte, prosím. Můžete jít. Tašku. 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 To je vaše? Moje. Přineste to sem a otevřete to. Dělej. Co je to? Drtič odpadku. Tašku. Drtič odpadku. Domácí. Tašku. Tašku. Já někoho zavolám. Tady má spínač. Může rozemírat odpadky, i když jsem pryč. Tašku. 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 Jděte. Slyšel? Tamhle je. Rozstříleli mi rádio. Tati, to čeho ti odtáhnou? Naše auto je na nic, nebo ne? Jdeme najít Jen.
Zatracený kozy. Tohle město mě pěkně vytáčí. Mě taky, Henry. To je konec. Když si dáme touhle cestou, objedeme to na letiště. Zeptej se, jestli by nás nepustil. Prosím vás, Co je? máme naspěch, můžeme tu projet. Viděl jsi to? On si myslel, že ho pustí. To chcete? Víte, co je to zvláštní prováděcí rozkaz 76804? Ne, co to je? To je mocný nástroj zákona. Co chcete? Pomoc! Kam to chtěli letět? Tak jo, ano, ty pojď se mnou. Mete, buď s Ninou a když je uvidíš, dojdi pro mě, jasný? Co bude se mnou? Najděte Boldu! Na letišti jsou rukojmí, je třeba rychle vyhlásit pohotovost. Kde jsou? Já nevím kde. Tak to vám nemůžeme pomoct. Nemáte dvojče někde v Bayside? Může být. Zavolám si. Telefon je tu pouze pro ochranku letiště a policii. Jsem policajt, nevidíte uniformu? Máte oznak. Ukradli ho. Kde máte zbraň, kde je baterka? Taky mi to ukradli, tak pomůžete mi, nebo si dál budete hrát na pitomce? Prohledat. Prosím, dámy a pánové, Flyby Air let 2038 do Freeportu je připraven k odletu. Můžete se odebrat do letadla. No tak pojďte. Tudy, prosím. Děkuji. Děkuji, hezký výlet. Manžele Kraftovi, přeji krásné líbánky. Děkuji vám. Pan John Smith. Uložím vám to. Ne, to z ruky nedám. Jo, je to příliš velké, takové už jsou předpisy. Je to příliš velké pro většinu aerolinií, ale my si nějak poradíme. Pomůžu vám s tím. To nic, pojďte za mnou. Jdeme. Kam běží pan Smith? Kašleme na to. Dál! Rychle. Nino, Kde je Jenny? odvedli ji do letadla. Tati! Jsou v letadle. Mají Jenny. Flyby Air východ J4. Sežeň policajt. Ale rychle. Paggy, není ti nic? Vítá vás Flyby Air let 2036. 38. 2038 do Freeportu. Já jsem kapitán Justin Hobart a tohle je druhý pilot Jen Vigashin. Za okamžik zavřeme dveře, poučíme vás o bezpečnosti a můžeme odstartovat. Hej, odletíme hned! Pane, a kdo zkontroluje seznam cestujících? Je to pro vaši bezpečnost. My se ohlídáme sami, debile. Uděláme to úplně jednoduše. Mám plán. Sebereme ten kufr tak, aby to nikdo neviděl. Jasně. Tohle je vaše práce. Pánové? Miami je díra. Ale policajtky jsou tu hezky. Jo, to je pravda. Hele, nastartuj. Ještě jsou otevřené dveře a nedostali jsme povolení. Já se o ty dveře postarám, nastartuj, sakra. Nebo chceš ustřelit hlavu? Snakeu. Co je? Ach, sakra.
Tady Flyby Air 2036, 38, máme na palubě muže se zbraní. Startuj! Není volná runway. 09 volná. 09. Eliote, už jede. Někde se žeň pomoc, já zastavím let. A Jenny? Jasně, že i z Jenny, slibuj. Nemůžu najít vodu, kde je táta? Tati? Procházejte opatrně, tato zóna je poněkud kluská. Následek nevolnosti byl odstraněn. FBI. Ustupte si, ještě to klouže. Raději tuto zónu obcházejte. Já jsem Arch Ridley, nezabíjejte mě, prosím. Sledujeme pár grázlů, 2 rukojmí a hodně velký kovový kufr. Neviděl jste je náhodou vy nebo někdo z kolegů? Moment, zeptám se. Majitel žlutého džípu zaparkovaného. Halo, Alice? Co? Odveze, jinak riskuje, že bude odtažen. Víš, že se ozval pilot z Flyby Air, že má na palubě chlapa se zbraní. Který východ? Je 4. Kdo říkal, že nic neodletí? Šéfa letového provozu. Výjimečná situace. Letadlo letí. No vydá. Konečně se to rozjel. Máš chuť? Říkám, že chci mít volný všechny linky s letovým provozem, jasný? Moje dcera je s tím chlapem. Chtěl nás zastřelit. Paní musíte ho- Herková, nejdřív bude ten kufr a potom vaše dcera. Já o kufru vůbec nic nevím. Je na palubě. Otevřel někdo ten kufr? Snake do toho sahal. A jak to reagoval? Začali běžet čísla. Co znamená tohle? Že jsou otevřené zadní dveře a s tím se už dlouho letět nedá. Eddie, vytáhni schody a zavři dveře. Hej! Eddie. Eddie, na to teď není čas. Potvrdili, že ho mají na radaru. Co znamená, že ho mají na radaru? Hned se ozvu. Vy ho chcete sestřelit. To nemůžete, je tam spousta nevinných lidí. Kdyby to mělo bouchnout nad Freeportem, zahyne jich několikanásobně víc. Nikomu se do toho nechce a už se to probíralo na nejvyšších místech. A zdá se, že tohle je nejméně špatná možnost. Je to jediná možná cesta. Kdy to bude? Až budou nad Golfským proudem. Za 3 minuty. A co otec toho kluka? Třeba se tam dostal. Možná, že ano, ale jak si poradí s ruskou jadernou hlavicí s plutoniovým prutem v teryliovém jádře? Myslím, že dělá v reklamě. Eddie. Eddie. Vstávej, ty línej šašku. Není línej, je omrač. Miami, tady je Flyby Air 2036. 38. To je fuk. Co? Co to říkal? Co je? Co je? Ozval se jim pilot. To nic. Řekněte jim, ať ten kufr i hned vyhodí z letadla. Teď hned! Vyhoďte ten kufr ven! Ten kufr, vyhoďte ho! Vyhoďte ho ven! Vyhoďte ten kufr ven! Našli na ten kufr! Brokovej král se svýho kufru nikdy v životě nevzdá! Je tam bomba! Je tam bomba! Vyhoďte to ven!
vyhozen! Sokole 1, konec akce, opakuji, konec akce, konec! Mami, poslouchej, to je naprosto neuvěřitelný příběh. Řeknu ti, že Mattův táta byl skvělý. Praštil toho pitomce hasícím přístrojem, což se mi líbilo. Pak ten druhý pitomec, Snake, začal na Mattova tátu střílet. Když to už se mi nelíbilo, a tak jsem mu skočila na záda. Musel jsem zachránit letadlo a skrotit 2 lumpy, abych si získal Mattův respekt. Dobrá práce. Ale stálo to za to. Pan Arnold, jsem Ellen Sage, FBI. Prezident vám děkuje za nezištnou odvahu. A protože nesmí přiznat, že o tom všem ví, místo vyznamenání vám posílá krásný pár kovbojských bot a klobouk. Omlouvám se za nepříjemnosti. Eddie Ledbetter si šel odtykat svůj trest do nápravného zařízení u Jacksonville. Stal se dobrým přítelem svého spolubydlícího, který měl stejný smysl pro humor. Moniko! Moniko! Walter Kremic se už k policii nevrátil. Být nahý na veřejnosti ho velmi vzrušuje. Je rád předem pozornost. Zlatýře! Ale všechno, co vydělá, odevzdává své nové manželce Heather Weintraubové Kremicové. Jak dojemné. Tomu tedy říkám rozloučení. Henry a Leonard stále považují práci na Arthuru Herkovi za nejhorší ve své profesionální kariéře. Prosím o pozornost. Kapitán Lynch nás informoval, že kvůli překážce na runway budeme mít zpoždění. Ani nevíš, jak rád bych si někoho vzal. Tak to ti věřím. Dny našich životů plynou jeden za druhým, ale občas do nich padne bomba. Někdy se jí člověk prostě nevyhne. Někdy jde o nový začátek. Neuspěcháme to. Samozřejmě. Anna se rozvedla a za týden jsme se vzali. Co způsobí, že se 2 cizí lidé dají dohromady tak, že jedna duše sídlí ve 2 tělech? Někdy je to záhada. Jindy smažené brambůrky. Bože, dost! Ať to skončí! Bože, dám ti duši svou!
V českém znění Jiří Prager, Helena Fridrichová, Pavel Šrom, Miroslav Sajc, Ludvík Král, Karel Chromík, Jiří Kvasnička, Zuzana Skalická, Jiří Valšuba, Jan Maxián, Tereza Chudobová, Bohdan Tůma, Jakub Sajc, Libor Terš, Nikola Votočková, Otmar Brancuský, Martin Velda, Ladislav Novák, Radana Hermanová a Marcela Nohínková. Překlad Petra Valentinová. Zvuk Antonín Němec. Výsledný mix Bitfilm Londýn. Vedoucí výroby Jaroslav Richter. Produkce Stanislav Všolek. Dialogy a režie Zdeněk Gavlik. Pro Warner Home Video české znění vyrobilo AV Studio Praha 2001.